Dobrý den. Vítejte při videu uh, Laty versus Laby. Lesson Activity Toolkit versus Lesson Activity Builder. Dozvíme se, jak převést flashový obsah ve smart notebooku a to z toho důvodu, že od roku 2020 nebude Adobe Flash aktualizován. My ve smartu se na tento fakt připravujeme už nyní. Aktivity ve formátu Adobe Flash nejsou podporovány softwarem smart notebook od verze 17 a výš. Dříve jsme měli flashe, Nyní nás čekají laby. Rádi bychom vás upozornili na to, že labový obsah je možné vytvářet a upravovat pouze s aktivní licencí ročního předplatného. Bez aktivní licence, například v modu Limited Mod, jsou laby jen spustitelné bez možnosti úpravy. A navíc pro fungování online labu je nezbytná registrace účtem Smart, ke kterému potřebujete e-mail. Jak nahradit laty za laby? Podívejme se. Dříve jsme měli aktivitu třídění do kategorií a laby jsou dneska lepší, protože máme více možností, jak takové aktivity učinit pro žáky zajímavějšími. Třídění do kategorií kovy a nekovy, ve chvíli, kdy žák rozstřídí správně, objekt je přijmout, pokud rozstřídí chybně, objekt se vrátí zpátky. Co se týká těchto aktivit, které jsou vytvořeny pomocí labů, máme k dispozici několik grafických uh, možností. Zde byla vybrána ukázka jednoduchá. Samozřejmě můžeme vybírat, jak se nám hodí a také přiměřeno věku žákům. Další ukázka, která je pro vás připravená, je také třídění do několika kategorií. Zde do dvou ovoce a zelenina, ale vidíte, že ukázka už funguje na třídění obrázkových objektů. Princip stejný. Výhodou labu oproti latům je také to, že můžeme kombinovat obrázkové a textové objekty pro třídění žáků. Další ukázku, kterou si ukážeme, dříve aktivita uh, hotspot, nyní aktivita se štítky. Výhodou zase této aktivity je, že v úvodu můžeme štítky pro žáky schovat a necháme je přemýšlet, co s daným obrázkem budeme dělat. Následně můžeme křídky odkrýt a můžeme říkat, najdi skleněnou tyčinku, najdi kádinku a tak dále. Uh, výhodou také je, že můžeme přidat poznámku. Například pro žáky nebo nějaký zase o, doplňkový dotaz. Laty můžeme nahradit také pomocí animací. Najděte chybná slova nebo chybná spojení. Vidíme, že poťuknutí na dané spojení slovo odlétne. Další ukázkou, kde jsou laty nahrazeny animacemi, si ukážeme zde, kde formou odletu žák ťuká, a teprve poté vlastně zjistí, co se pod balonkem skrývá, a přečte a přeloží. Ukážeme si, kde tyto nové uh, možnosti využít v galerii smart notebooku. Otevřeme si galerii, otevřeme si Lesson Activity Examples, interaktivní a multimediální, a máme zde nové nástroje: časoměřič, kostku, hodiny, kotouč a poznámku. Vše můžeme graficky přizpůsobit, jak nám se hodí. Další ukázkou, jak nahradit uh, laty, je pomocí nástrojů. Nově například nástrojem uh, perotextu, kdy rovnou čarou slovo škrtáme. Také bychom mohli udělat zvýraznění chyby. Přejdeme přes slovo dvakrát tam a zpátky a chybu jsme zvýraznili barvilose. Kde najdeme laby? Laby jsou součástí smart výukového softwaru a stačí pár kliknutí a máme k dispozici několik aktivit, které můžete využít individuálně, skupinově. Tak, náhled aktivit, které jsou k dispozici a my si ukážeme ukázku aktivita otočit na ukázce třídění fyzikální veličiny a její základní jednotky. Tak, našli jsme čas a k němu základní jednotku sekundu. Najdeme si hmotnost, k ní kilogram. Výhodou této aktivity oproti předchozím je, že můžeme s kartami ještě pohybovat po ploše a utřídit si další skupinky a pracovat tak s žáky. Další typy, které jsme pro vás připravili a můžete sledovat, je kanál YouTube AV Media pro školy, kde v sekci videa najdete další ukázky a návody, jak pracovat a vytvářet lesson activity builder cvičení. Dalším odkazem je portál ve škole v sekci články, kde určitě také najdete spoustu zajímavých článků a to nejen na téma labů. A v neposlední řadě je stránky exchange.smartech.com, kde najdete již vytvořené a hotové práce také v labech. Děkuji za vaši pozornost a budu se těšit někdy na slyšenou.